zelená plošina v Mexickém zálivu, zdá se mi to, nebo se u vás víc rozsvítilo, se v jediném okamžiku promění v opravdové peklo. Děje se něco? Musíme jít! Uvězněni v zajetí ohně musí bojovat do posledních sil. Buď tady uhodíme, nebo skončíme! Deepwater Horizon, Moře v plamenech. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.